Zničený. Víte, do nového videjka lidi, dneska tady máme vyřezávání dýně. Zatím to mělo být vyřezávání dýní, jenže když jsme koupili dvě, tak jsme zjistili, že jedna už je plesnivá. Jo, a to jsme to kupovali asi před 3-4 dnama, ani ne? Asi tři dny? No, fakt jako my jsme koupili dvě takovýhle obří dýně, opět jako s nadšením, že máme fakt jako takový pořádný macky, tak teď jsem to vyndaval, no a prostě tady takhle hezky dole je jedna úplně kompletně plesnivá, měkká. Takže dneska máme vyřezávání dýně! Dýně a navíc možná je to dobře, protože aspoň za prvý, nebude nám to tak dlouho trvat. Jo. Bude to spolupráce, teda možná. Fuj. A nebudeme mít tolik bordelu z toho. No, bordel máme z toho, ale že máme celou dýni. Já myslím toho vnitřku, o tamtoť, protože teďka, když jsem točila videjko, tak jsem to tam říkala. Sice jedna slečna mi tam dala tipy, usušit semínka, to si pamatuju jako malá, pak dělat polívku nebo nějaký koláč, jenže problém je to, že my dýni nejíme. Jakože ona ti dávala tipy na to, co s tím vnitřkem, jo, aha. Jako obecně, co s tím jako udělat s těma zbytkama, protože jsem si tam stěžovala, že to z toho bude bordel jako hodně bordelu. A problém je to, že my dýni nejíme. Ne. Vůbec. Tak, to je takový blbý. Takže já bych dal radu těm z vás, kteří nevědějí, co s tím vnitřkem. Vyhoďte ho, jo? Jednoduše. Máme tady jeden takový krásný malinkatý motiv, který bychom chtěli s Makinou zkusit vyřezat do té dýně. A já vám ho ukazovat nebudu. Já jsem spíš zvědavý, jak moc se nám podaří a potom to porovnáme s tím motivem, jako jestli to trošku jako je podobný. Já mám takový dojem, že nebude. Počkej, musíme... To je příprava, víš? Jako v pohodě, jako. No, jo? Já jsem chtěl říct, že nevím, jako, kde se to přesně má vyřezávat, víš, o to jde. Ještě jedno, prostě dělej díru, nahoře ti to může být jedno. Jestli chceš srdíčko, tak si udělej srdíčko. No to fakt nechci. Maki, ty už nůž do ruky nedostaneš, jsi s tím fakt nebezpečná. Žádný takový, ale to ty videjka. Proto máš tam ten hamru. Už krvácí. No nic, lidi, pokud se vám samozřejmě vyřezávání dýně bude líbit, tak hoďte samozřejmě like, jestli byste chtěli třeba i příští rok vyřezávání dýní, že má on fakt krvácí víc a víc. Tak ho už dodělej, ne? Ne. No tak prostě lidi hoďte like, bude to fakt skvělý. Maki! No a mrkněte se samozřejmě na naše Instagramy, který máte teďko pod náma, jo, byli bychom za to fakt rádi. No nic, hele, počkej, já si tady otevřu teda ten náš motiv, je dobrý, že mám takhle teďko ten sklápěcí mobil, že to můžu dát v podstatě takhle, a lidi to neuviděj. No, tam to ani není ukázaný, kde přesně nahoře, viď? Ještě se trfí do ty dílky, viď? No jdem na to, jdem to prostě pomalu jistě vyřezávat, nebo nechci spíš ten malej, nebo já nevím. To chci, ty jsi měl shebra. Dobře, tak řeš Maki, šup. A uděláme čtvereček, to bude jednodušší. Jo. Kolečko je moc těžký pro nás. Uděláme čtvereček. Nebo chceš ho namalovat? Ne, dobrý. Počkej, já jsem vlastně nevzal tu lihovku na to, abychom si to potom nějak jakoby tady, tam v té dýni jakoby namodelovali. Má tak šup, řeš. Dobře, tak šup. Řeš dál. No teď jenom o půl hodiny později. Maki, pojď už to dodělej. Ty krása, že ještě, já doufám, že mi nepropíchneš ruce. Asi stačí. Ty to nemůžeš ani vyndat, kurňa! Já si fakt jako říkám, že opravdu jsem možná rád, že děláme jenom jednu, protože ty krások, když nás teďko vidím, já bych nechtěl vidět, jak bychom to dělali, kdybychom fakt dělali dvě. To fakt jako zajímavým způsobem to vyřezáváš, ty krások, ty jako spíš jako vykrajuješ? Já se vždycky tak bojím, že mi to fakt rozřízne tu ruku, ty jo. Pojď, Maki, tahej, tahej! Poslední strana, to už dáš. Trošku minula o kousíček. Ježíš, to dořežem. Dobře. Mně spíš přijde, jako kdyby si chtěla dělat má nějaký pětiúhelník. Než že by ticho. Si chtěla dělat Ježíš, ticho. Dobře. Nebo budeš vyřezávat ty. Buď sticha. Nej se říkám, ty se jsem chtěl něco říct, ale jsem sticha. Asi by to mělo být. Taky jsem se nějaký lupnutí teďko, viď? No pojď, Maki, musíme to teďko nějak teda vydolat. Takže... je to venku. Hrva je úplně totálně dutá. Fuj, ten smrad. Jo, ten hus. A já nevím, proč jsem si myslel, že ona bude úplně plná. No. Já nevím, proč to jsem si... To není meloun. Aha. Ne, bez legrace, já jsem si prostě myslel, že fakt jako bude plná. Já nevím proč. Fuj, jak je to lepkavý. Takže základ bychom asi jako měli. Jako teď já, jo.
Sakra. Dobře, ty si přichystej tamhle nádobu. Fuj, to jak mozek. Dobře, Maki si přichystala nádobu a já jdu. Šma. Teďka, Mani Mendo, až to budeš stříhat, prosím, přibliž svůj obličej, jo? Fuj. Nebo tvým rukou, než si to vydlobeš. Tak jsi nechutná. A tam taková strašně. Tak to je nechutný, to ne. A bude to i rychlejší. Víš ty co, ty máš menší ruku, strcí tam sama. A vždyť já je dostačující otvor, já lidi udělala právě velký otvor, aby se mu tam vyšla ta ruka. Wow, hodně z toho vzal. Jo. A proto tady já mám takovouhle krásnou obří vidlabačku. Vidíš, hned to je líp. A se ten nechutnej smrad teda jak svin. Já už to úplně totálně vidím, že přijdou holky a začnu to tady pecej očuchávat, co jsme to tady dělali. Může se to pustit do těch vlasů? Tak tam strč ruku, ne. Fuj. Jo jo, jde to možná líp, ano. Líp než s tou lžící. Dohradou bere i celou tu dýni. Malinko. To je smrad, jak to někdo může jíst, ty kráso. A nebo že si děláte dýňovou polívku, co to je? Já nechápu. Lidi, jak vám to může chutnat? Cože to dělají Maky s těma semínkama? To se dá upražit. To se taky jí. No. Fuj. Já to doma nabírám už jak špagety, protože to je... Jo, a teďka jak to sundáš? Nevím. Musíš na to šáhnout. Ne, musíš na to fuj, šáhnout. Fuj, ty prase, nech toho. Vendo, musíš na to šáhnout. Ne. Jo, pojď. Ne. Nechutný! Ježi Kriste, to je taková nechuťárna! Mám dojem, že příští rok to asi už dělat nebudem. Nebo bychom mohli dělat v podstatě dýni, nebo obličej, ne z dýně, ale z melounu. Jo? To by vás pojďme chutnalo. A jako přiznáváme se lidi, my děláme podruhé v životě, nebo já teda dělám podruhé v životě, jako takhle vyřezávání dýní, nevím po kolikátý ty. Asi po čtvrtý. No, tak vidíš, to by si tím pádem měla mít větší praxi a měla bys to dělat ty? No proto jsem ti radila. No já to šahat nebudu. No to pak je blbý. Už je to všude. Seber si to. Pak vypustíme holky, ty to seberou. Už je to i na stole. Vem to teď už to lžíci, bože můj. A ono se docela... Dobře, strč, vem si lžíci. A strč to tam. Jo. Ale už mám jako fakt jenom pár těch semínek, takže už to mám skoro hotový. No ale ještě ty vlasy musíš to, jak to říct, dohladka, ohrabat, teda, chápeme se. Dohladka, ohrabat. Jo, Maki, dodělej to. Maki mi teďko krásně nabídla, že si to má dodělat a já, jo, konečně jsem volný. Na mě navíc já mám hrozně velkou ruku, já to tam ani neprorvu, že jo, tou děvrou. Ne, ne, ne! Dej sem tu ruku. Už jsem utřenej. Ne, ne. Si, utřeš si. Ne. Dej sem. Ne. Fuj, to je nechutný. Ok, Maki, jelikož ty tady furt mluvíš o tom, strč tam tu ruku a seber to. Strč tam tu ruku a seber to. Vytměříš si tomu hrabu. No dobře. Tak co, jaký je to pocit, Maki, to mít ve své... Fuj. Teď říkám, že ty si fakt jdeš potom umýt ruku. Já na tebe šáhat nebudu. Ale já na tebe jo. Ne. Hotovo. Hotovo bych řekla. O, paráda. Tak. Prosím, potři si. Ne, ne. Makino, nebuď nechutná. Vem si to, utři si to. Poprvé v životě, co nechci, aby ses mě dotýkala. To abys to dělala justice. Smůla, příště máme melon. Takže, musíme najít nejhezčí stranu. Stranu, to je tahle. Já se jaký myslím. Akár počkej, akár, že nevím, jaký ono to bude se stejet. Že spíš si říkám, že tahle ta? Ale to mám takový divný tvar. Mám taková šiška takhle, no. Když to je jedno, dáme to takhle, stejně to vidíme jenom my. Dobře. Tak jak vypadá ten tvůj ksich? Budeš to kreslit ty? Ne. Proč? Dopadne to blbě. Takže, začneme teda nějakýma těma očima. Musíme se tady nějak pomalu vystěhat dohromady. Máme nakresleno? Asi jo. Jako vypadá to zajímavě. Asi proč ne? Lidi, tohoto vám už ukázat můžeme, takže nevím, jestli se to moc vidět, ale uvidíme, jak to dopadne. Takže, jdem se o to vrhnout tentokrát. Beru si oči. OK. Děláš pusu. Kurňa. Dobře, chceš to nějak držet? Jo. Dobře, tak můžeš se v tom rejpat. Makina hrozně divně vyřezává. Ale protože ono... Ono to nejde, já vím, no. Nevíš!
Zatím ne, no. Ty, ty kulatý tvary, tak ono to vždycky vůbec nejde vyříznout, viď? Jakože nemůžeš otočit nějak ten nůž. Nevadí, nebude to kulatý, ale hranatý. Ne, já to udělám kulatý, jenom prostě nejdřív to bude hranatý. No dobře, myslím to jednou, že proto, no, jsem to chtěl říct, to nějak probouchat, aby se to prostě jen vyrvalo a čus. Hele, tady máš džouru. No ty mi to zmrvíš. Hele, už to jde ven? No, moc to jako oko nevypadá, ale furt je lepší než nic. Tak jo, jdem teda zkusit teda druhé očíčko, snad půjde lépe, uvidíme. Fakt jako jeden to musí držet a druhý prostě jede. A vážně si teďko ten nůž vyndavala tím stylem, že si dokonce i bouchla nohou? Jo, já si pomáhám. A že by druhé očíčko? Ha, je venku! No. Jak to říct, očička vypadá docela zajímavě, ale myslím si, že z toho jako asi něco bude. Vypadá dobře. Sice jedno je větší. Takový pidlovoký, ale to nevadí. Právě, sice jedno je větší, ale... no. No horší to bude podle mě spíš s tou pusou, protože já jsem měl v plánu udělat právě něco v tom stylu, že ty zuby, mezi těma zubama se to vyřeže a ty zuby, aby tam byly vidět, takže by se jenom seškrábla ten hořejšek. No. Myslím si, že jsem si podepsal ortel, to bude fakt jako dost na prd. Tak já se na to vrhnout. Držte mi palce. Nechám vám tady možná timelapse, takovou půl hodinu určitě. Jdem na to. No, myslím si, že mě to šlo líp, protože se tady kasal, jak to musí být jednoduchý a určitě mu to jde hůř než mě. Ne, ne. Dělej si možná menší kus, a ne, že to vyřezeš hned jako celou pusu naraz, to nedáš. Jo, to určitě. Teďko dělám ten jeden zub. Dobrý, už mám. Je dobrý, že ty zuby jsou hranatý a ne kulatý. Jo, díky bohu za to. Možná jsem je měla udělat kulatý. Ty zmetku. A tak zakulatit je můžem vždycky jako potom, viď? Jo, to je strašně jednoduchý. Hele, pojďme zkusit dát první kus ven. A jak to tam furt visí. Takhle, hele, pěkně vylez. A první zub jakoby bych měl, ne? Jo. Dobrý, pokračuju dál, držte mi palce. Jde se rád potom ta lihovka maky nějak dát pryč. Já se bojím toho, aby právě ta lihovka nespůsobila to, že ta dýně potom už nebude oranžová. Tak to nějak sedřem. Nebo tu hubu uděláme větší trošku. No. Tak, já mám hotovo, čuč ty na to. Je to tam nějaký hezký úsměv, jako, jak bys mi to popsala, nebo zhodnotila? Já si myslím, že dobrý, teďka už jenom teda seškrábat tu vrchní vrstvu tý dýně, aby jsme udělali i ty krásný žlutý zuby. Právě jako mi se strašně na tom líbí, že jako když uděláte ty zuby, že to není fakt jako takováhle ta klasika, ale když tam potom do toho dáte tu svíčku, tak ono skrz ty zuby vidíte prostě jiný. Jak to říct, no má to prostě úplně totálně jinou barvu a mě spíš maky napadlo, nechceš to udělat právě lžící, že to vezmeš jako tudy, anebo nožem, to bojilo, aby jsme se tady maky nepořezali bez legrace. A já ti to udělám do hloubky, žež to nebude hned tak. No dobře. Já jsem tady chtěla udělat totiž takhle jako lajničku, z toho jako nožem, abych viděla kam můžu jet a ono to vlastně pak jako to seškrábneš, nebo odřežeš, nebo... Tak mám to udělat já tu lajničku, já mám větší sílu asi. Ale i s tím černým, ježišmarja boha. Sorry. A je to černý, tam na to jako budeš koukat, že bude mít takhle jako kontury udělaný. Jo, no, mám to. Já to beru prostě trošku víc, no, beru. Budeš si to uklízet. Holky! Hele, ideál, svrchní vrstva těch zubů je trošku jako hotová. Samozřejmě to pak ještě budeme dodělávat, dopilovávat, aby to nevypadalo, no, tak jak to vypadá. Že nebojte se, nebude to takhle vypadat. Jsem s tím nožem nebezpečnej? Ne. Pích. Ne? Tak ne. Hele, já nevím, já bych řekl, že už to asi je hotový. Čiž já tohle to hezký úsměv, ale na té kameře co? Jo, celkem dobře to vypadá, jenom ještě teda dopilovat tu černou tam a jinak dobrý. Jo, to je jediný, no. A tady koukám jeden zuby takový jako pidlo. OK, no. Ještě tyhle tři ještě Jo, seškrábnu, že tam je vidět černá, viď? Jo. Tak co je vtipný, má ta černá, ta lihovka. A ještě tady to vem, protože čum, ty máš čáru tady, jsi jo, udělal vidím. A to. Ale že je vtipný, že ta lihovka, jakoby už... Se propila dolů. Jo. Tada! Asi máme hotovo. Asi nejspíš. Asi jo, teďka bude problém. Já nevím, jestli mám nějakou svíčku, malou. Jež hledat. Tak, teďko jsme teda připravili nějakou tu svíčku. Makina našla jenom takovouhle a udělala takový hezký zobáček. Já bych to tam nejspíš nejdřív dal.
a pak zapálil. Ale okej. Okay. Tak Maki, zapaluj. Já jsem mega zvědavý, jak to bude vypadat, když to bude teďko hezky zapálený. Hlavně, když se to přikryje. Tím parem musíme zasnout světla, jako. Jo, musíme. Já jdu hned zasnout světla, jsem zvědavý, jak to bude vypadat. Tada, nevím, jestli to je moc vidět, nebo dobře vidět. Bohužel děláme to za dne, ne za noci. Ale já myslím si, že jako... víceméně jako dobrý. Myslím si, že to splnilo účel. Divně to smrdí, jak je to teďko tady ta dýně čerstvá. Ale nic lidi, teďko vám tady dám samozřejmě vedle týhletý dýně návrh, který jsme měli v plánu, aby jsme to nějak teda jako nějak udělali podle toho. Můžete to napsat do komentářů, jestli jsme se trefili nebo ne. Ale já bych řekl, že ve finále to vypadá velmi dobře. Jsi spokojená, Maki, s naším výtvorem? Jsem spokojená a mám hlad. Ale ne, chuť na dýni. No to taky ne. Takže nic, už ani rozsvícet ty světla nebudu, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, dejte like, napište nám váš názor na naší krásnou dýni a uvidíme se, když tak někdy příště u dalšího videjka, vlastně v pondělí, kdy budeme ochutnávat sladkosti halloweenský, tak se máte na co těšit. Mám, teďko najednou to udělal takhle nějaký dým. Už hoříme. No, Maki, nade ještě tady něco seřezávat, nicméně... jdeme si povídat halloweenské historky takhle nad tím ohýnkem, ne, nebudem. Nic lidi, to bude všechno z tohoto videa, uvidíme se příště u dalšího videa a zatím čus. Čus.